Je pátek 25. května roku 2012. Nacházíme se v místě bydliště prezidenta klubu SCRC Nord Moravan Chapter Jirky Juričky, zvaného Jurin, kde za malou chvíli odjedeme na první větší motorkářský sraz až na Mělník. Je to kolem 400 km, takže za málo okamžiku vyrazíme tady v menší obsadě a další se budou nabalovat po cestě někde. Tak, všechno se dokumentuje. A z profilu. Takže několik málo okamžiků před společným odjezdem. Počasí nám zatím přeje, tak snad jenom si můžeme přát, aby to vydrželo až do cíle. Tak a jak to vidí babička tady, tu akci? Babička to vidí vždycky stejně. Dneska je vás poměrně málo proti ostatním. Ale jsou pěkné motorky, to se mi líbí. Tak. Ono jich bude víc až jinde, že? Při cestě se to nabalí. No, beze při cestě nás bude asi 13, no? Jo? Tak to jde, to. Babička má dneska šift. Aha. Ahoj. Vás máte čerstvé zákusky. Můžu se jít To z častěji. jedné strany dáte a z druhé vám to přijde. A ty máš Robku kde? No pro ní jedem do Hladký Životic. Ona jela dneska ráno v helmě do Jo. autobuse. Aha. Musela být v práci. No. Ona také dcera, to už má stekačkou udělané, po 3 měsíce. Radku, to máš nové, ne? To vypadá fungl nové. Ne? Tož to není možné. To fakt vypadá, jak kdyby vyjelo z fabriky. To vyjelo, jako. Jo. Že to bylo bez technické. A já jsem neměl zelenou kartu, tak jsem byl ještě v 8 přesně na pojišťovně a oni se divili, jako že mi ji nevydali vůbec. To by mohl být taky problém, že? No. Takže mají tam bordel, jako všude. A ve všem.